Vážení a milí hráči deskových her, pojďme si spolu zahrát a tím se také naučit hrát novou deskovou hru Svět po nás, kterou nám do češtiny přeložil Blackfire, a je to záležitost překvapivě už pro 1 až 6 hráčů, kteří by si na jednu partii měli vyhradit plus minus 45 minut čistého času. Ono u téhleté hry je docela zajímavé, že i když ji hrajete v plném počtu, tak vám umožňuje dost často a dost delší čas hrát průběžně, takže i v plném počtu lidí tato hra slušně odsýpá. Co se pravidlové náročnosti týče, ona je v podstatě poměrně jednoduchá, ale potřebujete tam kombinovat, promýšlet a taktizovat, takže rozhodně je to záležitost už pro, řekněme, zkušenější hráče. Ale není to žádnej mozkovar, je to založeno na velmi jednoduchých rozhodnutích, které vás tady budou bavit. Co se týče tématu hry, tak když se na přebal téhleté krabice podíváte, víceméně odpovídá za vás. Stanete se vůdcem tlupy primátů, která se snaží být chytřejší než ostatní, a tak šmejdí po rozpadlém světě, který zbyl po lidech, kteří vymřeli, a sbírají různé součástky a stávají se chytřejší a chytřejší. Mimochodem, pokud se dobře podíváte na tu krabici, tak vám na ní bude něco velice povědomého a bude vám na to povědomé správně tady ta silueta hračan a tady vlastně prašná brána. A je to vlastně dáno tím, že když se Svět po nás vyvíjel a tiskl, tak vlastně vydavatelé nechali udělat speciální krabici pro jazykové mutace. Takže francouzská má tady Eiffelovku, u nás tady máme právě zdemolovanou Prahu, kde žije tlupa primátů, za kterou budete také hrát. A nyní tedy již bez nějakých dlouhých průtahů pojďme si hru připravit, vysvětlit herní mechaniky a pak se rovnou pustit do hraní. Přičemž, když budete hru připravovat, tak nejprve připravte 4 základní suroviny, které tady jsou, a to je ovoce, květy a zrní, a pak také tady energii. Energii pak budete používat na aktivování různých technologických pozůstatků, které zbyly po lidech. Co se týče vaší opičí tlupy, tak vy dostanete nějaké karty do základu, ale abyste mohli co dokupovat, protože tohleto je hra, která je silně postavená na principech deckbuildingu neboli stavění balíčku, tak připravte ještě tady bohatou zásobárnu primátů. Celkem tady budete do svého balíčku dokupovat 4 druhy opic. A to jsou mandrilové, orangutáni, gorily a šimpanzové. Přičemž jsou tady karty vždy dvojího druhu a rozlišíte velice jednoduše tím, že tady mají jedničku a dvojku. Jedničkové jsou slabší, dvojkové jsou silnější a také stojí odpovídající počet zdrojů. Ten slabší pořídíte za 3, ten silnější za 3 a ta cena je společná pro všechny. Přičemž za mandrily platíte květy, za orangutany tady ovocem, za gorily zrním, a co se šimpanzů týče, tak za ně vždycky zaplatíte 3 stejnými surovinami, ale můžete si vybrat, jaké suroviny to budou. Neplatíte za ně energii, tu šimpanzi nežerou. Přičemž když budete hru připravovat, tak vlastně vezměte vždycky balíček jedničkových mandrilů, jedničkových orangutanů a tak dále, důkladně zamíchejte a položte na příslušné místo, a pak dvojkové, ty dejte semka nahoru. Co se týče tady tohohle z toho okruhu, tak to jsou v podstatě vítězné body, které budou sčítat hráčům to, jak jsou na cestě k vítězství. Takže každý z hráčů podle své barvy vezme jeden tady svůj žeton a umístí ho semka na nulu a bude čekat, až bude obíhat po obvodu. Tím pádem máme tohle připravené a můžeme se vrhnout na to, co nafasuje každý hráč. Hráči dostanou do vínku základní sadu tamarínů, to je vaše vlastně základní opička, a od karet vašich soupeřů se budou lišit jenom tím, že mají tady jinou barvu vlajky a samozřejmě jiný znak, který pro vás bude určující. Když se pak na tu kartu podrobně podíváte, tak vlastně tady je nějaká ta opice, tady je odměna za to, když tuto kartu dostanete z balíčku, to si pak řekneme. Jak? A tohle je symbol, že se jedná o základní kartu toho tamarína, protože některé herní mechaniky pracují s tím, že pokud je ve vaší aktivní řadě právě tamarín, tak za to dostanete nějakou odměnu. No ale to klíčové, co budete používat
po celou dobu hry a furt a neustále a bude se vám o tom i zdát, jsou tady tyhle ty součásti. Protože celá hra je postavena na tom, že vy si před sebe vyložíte vždycky 4 opice a následně ty opice začnete přeřazovat první za druhou, druhá za první, tak, abyste vytvořili co nejefektivnější sadu takzvaných uzavřených rámečků. Přičemž tohleto je rámeček, který není uzavřený, tohleto už je rámeček, který uzavřený je. Vidíte, jak je z obou stran, vlastně ze všech stran lemovaný tou černou čarou. A jakmile je uzavřený, tak dostanete to, co je uvnitř. V tomhle případě byste dostali dva ovoce. Tady v tomhleto případě byste dostali třeba jedno zrní, jeden květ. To jsou prostě základní zdroje, které dostanete, když ten rámeček uzavřete. Jakmile je tady tato šipka, znamená to podmínku, to znamená zaplať, aby se něco stalo. Takže za dva černé bobky dostanete, tady ta žárovka je inteligence, to znamená jeden vítězný bod. Docela drahý, uznávám, ale jsou tady karty, které vám dávají vítězné body prostě jen tak, že tam jsou, a nebo za výrazně levnější cenu. A nebo může se stát, že vy samozřejmě si to naaranžujete tak, aby ta cena byla co nejmenší. Samozřejmě pokud ta karta nenavazuje na vůbec nic, tak to prostě nefunguje. No a co se týče toho třetího rámečku, tak u tady těchhle z těch malých opiček se nikdy nestane, že by se vám ten třetí rámeček uzavřel. Na to právě slouží tady tyhle ty pokročilé opice, které už ten třetí řádek těch rámečků mají a můžete s nimi začít nějakým způsobem pracovat. Samozřejmě čím opice vyšší úrovně, tím je lepší, tím přináší lepší zdroje a tím vás také motivuje k tomu, abyste si je kupovali do svého balíčku. Čili na základ každý vezme svůj balíček a někam si ho takhle připraví. Následně ještě dostanete tady tuhletu herní desku a tahle herní deska je v podstatě ukazatel toho, co zde máte. Tady si vezměte váš druhý žeton, který přichází do hry a dejte si ho sem. Tohle je ukazatel vaší zuřivosti. Je u toho také tady tahleta mnemotechnická pomůcka, že když máte 4 zuřivosti, můžete utratit a právě odhadit nějakou kartu, kterou máte sem vyloženou, čím si vlastně čistíte balíček. A můžete to samozřejmě dělat a nemusíte, ta hra vás dokonce motivuje k tomu, abyste to úplně tak často nedělali. Tady tahleto okýnko je vlastně násobitel pro vaše zdroje, protože všechny tady tyhle ty zdroje se považují za nekonečné, takže by nikdy neměly dojít a pokud vám dojdou, tak máte použít nějakou vhodnou náhradu. Přičemž, pokud tady nechcete mít takový ty hromady, tak vlastně velmi jednoduše každý ten, který sem dáte, se počítá jako krát 3. Zbylé suroviny si pak skladujete někde tak na vaší herní desce nebo někde u sebe, aby bylo úplně jasné, co je vaše a co je soupeřovo, ale odlišujte to právě tady od tohle z toho rámečku, ať máte přehled v tom, kolik toho máte. Poslední věc, co každý z hráčů nafasuje, jsou tady tyhle ty 4 disky. Tyhle disky jsou identické a zobrazují vždycky jednu ze 4 opic, které si můžete nakoupit. Přičemž na začátku hry je prostě a jednoduše takhle hezky srovnejte a dejte sem, až přijde na nákup opic, tak vlastně si jeden z nich tajně vyberete a podle toho si určíte vaši opici, která se k vám připojí, pokud ji samozřejmě zaplatíte. Poslední věc, co budete do hry přidávat, jsou pak tyhle ty vlastně destičky s nějakými technologickými vymoženostmi. Je jich celkem 7, velmi jednoduše je zamícháte a následně 3 z nich vyberete a s těmi budete hrát. Pro úvodní hru se doporučuje, abyste hráli s počítačem, s motorkou a s kazeťákem, přičemž na té každé kartičce je uvedeno, co dělá a kdy ji můžete použít. Tohle číslo znamená, v které fázi hry můžete použít. Rozlišujeme tady první, druhou nebo třetí fázi. Tenhle počítač je úplně úžasný v tom, že se může použít kdykoliv. Motorka se používá pouze ve druhé fázi, kazeťák pouze v první. A tady je cena, kterou vás to stojí v energiích. Prostě tolik baterek, kolik tady je, tak musíte zaplatit. Následně jsou tady uvedené efekty, které za to dostanete. U počítače je to jednoduché, dostanete 5 vítězných bodů. Motorka vám dovolí za 6 nebo za 9 energií přilákat opici prvního nebo druhého řádu. A co se týče tady rádia, tak vy vlastně potom, co vyložíte svoje karty, tak můžete zaplatit 2 energie, jednu z nich vyhodit a dolíznout si novou. A tady tyhle ty 3 karty nebo testičky srovnejte tak, aby na ně každý z hráčů viděl, všichni budou používat stejné. Ty, které nepoužijete, tak můžete vrátit do krabice.
No a tím máme připravenou hru a můžeme se pustit do samotného hraní. Jak už jsem říkal, svět po nás se dělí do tří fází. Přičemž ta první se jmenuje vytváření tlupy. Tlupu vytvoříte nesmírně jednoduše tím, že si ze svého dobíracího balíčku vytvoříte tady řadu 4 opiček. Následně ty karty můžete podle libosti zpřehazovat zleva doprava, zprava doleva, tak, aby ty rámečky, které vytvoříte, se vytvořily podle vaší představivosti a chuti. Takže kdybychom to nechali třeba takhle, tak to znamená, že, jak už jsem říkal, bereme pouze ty uzavřené rámečky. Takže tenhle nedá nic, tady automaticky dostaneme jednu baterku, dáme si k sobě, tady dostaneme jeden květ a jedno ovoce, dáme k sobě, tady dostaneme 2 zrní, dáme k sobě, tady dostaneme 2 květy, dáme k sobě a tady dostaneme úplně automaticky 1 ovoce a tím máme splněný řádek. Vždycky se to vyhodnocuje zleva doprava, od zhora dolů, to znamená projedete první řádek, pak druhý, pak třetí. Teďka jdeme do druhého řádku, to znamená tady ten není uzavřený, neřešíme. Tady můžeme vyměnit jednu baterii za jeden vítězný bod. Chceme to? No na začátku se nám víc hodí zdroje než vítězný bod, ale proč ne? Utratíme baterii a posuneme se, máme jeden vítězný bod. Tady nedostaneme nic, za 2 modré můžeme dostat další vítězný bod a dělat to. Nebudeme, to je moc drahý, tady už není nic. Jak už jsem naznačoval, ve třetím řádku u tady těch malých žlutých opiček se nedostane, vlastně nikdy se nestane, že by se nám propojilo, tady je toho důkaz, vždycky jsou tady náznaky, kolik to bude stát, ale to, co se stane, zde prostě není. To bychom museli přikoupit nějakou opici, která by nám ten spodní řádek doplnila. To znamená, tohle je náš zdroj. Naznačoval jsem na začátku, že hráči můžou hrát současně a přesně tato fáze je o tom, že vlastně všichni můžou hrát naraz. Nemusí na sebe čekat, naližou si 4 karty a následně si začnou organizovat své primáty tak, aby se jim to líbilo. Jakmile se dohodnou a skončí tohle organizace primátů, tak následuje vlastně fáze získávání zdrojů a pak záleží na tom, jak si věříte. Můžete samozřejmě si nabrat ty zdroje bez dohledu vašich soupeřů, aby se ta hra urychlila. Jakmile se dojede ta první fáze, kdy vlastně vy získáte ty zdroje, tak ty opičky si tady necháte a postupujeme do fáze druhé a to je přilákávání nových opic. A tady k tomu právě slouží tady tyhle ty 4 žetony. Vy se na ně podíváte, nějaký míchat nemusíte, prostě vždycky budete vidět 4 a vyberete si jeden z nich, kterou opici chcete přilákat. Samozřejmě budete lákat tu, na kterou máte zdroje, takže v našem případě by to byl tady tenhle ten mandril. Takže vrátíte do zásoby, necháte takhle pěkně volně před sebou. V momentě, kdy mají všichni vybráno, tak se řekne raz, dva, tři, teraz. Otočí se to a postupně podle vlastně začínajícího hráče si budete nabírat své opice. Přičemž tenhle ten disk je rozdělený do 2 částí. Je tady vždycky bonus, který vám ten daná opice dá, takže se rozhodujete nejenom podle toho, na kterou opici máte, ale také podle bonusu, která vám to přinese. Čili mandrilové by nám dali 2 vítězné body. A co se týče tady těch schopností, tak ještě jeden dodatek. Vy totiž můžete za 2 stejné zdroje skopírovat schopnost z disku vašeho soupeře. Vyberete si jednoho, na něj ukážete, zaplatíte 2 zdroje, nemusí odpovídat prostě 2 stejné zdroje, jakékoliv, ať už to jsou baterky, ať už to jsou ovoce, zelenina nebo tady bobky černý, prostě zkrátka za 2 zdroje si můžete skopírovat to, co tady má jako bonus, to znamená tady orangutáni nám přinášejí 2 energie. Stejně tak jako soupeř může zaplatit 2 zdroje a skopírovat nám zisk 2 vítězných bodů. Kopírujete pouze jednou za kolo, to znamená, vyberete si jednu opici, zaplatíte a dál to neopakujete. No a pak následuje to, co už jsem říkal, barva opice, vezmete, podíváte se, kolik stojí, tak ty jedničkové stojí 3 body, 3 zdroje, dvojkové stojí 6 zdrojů, vždycky to je úroveň krát 3. A zaplatíte příslušné zdroje, takže bychom si tady za 3 květy vybrali jedničkového mandrila, koukněme na něj a položíte ho na vršek vašeho dobíracího balíčku. Pokud máte, jste zvyklí na deckbuildingové hry, kdy si koupíte novou kartu a dáte ji do odhazováku, tady to neplatí, tady dáváte na vršek balíčku, to znamená to, co si koupíte, dostanete také v následujícím kole hnedka na ruku a respektive do hry.
Jakmile máme nakoupeno, jakmile máme aktivované vaše schopnosti, tak se ještě může stát, že když budete mít 4 a více zuřivosti, tak 4 můžete utratit a následně opičku, která se vám nelíbí nebo která se vám hodí nejméně, tak ji prostě ze své tlupy vyženete. Jakmile ji vyženete, tak tady nahoře je bonus, který dostanete, když tu opici vyženete. Všimněte si, že karty jedničkové a dvojkové už nedávají bonus, co se týče zdrojů, ale dostáváte vítězné body. Takže na konci hry to bude vypadat tak, že se budete zase zbavovat těch těžce vydřených opiček, které jste získali během vašeho kola, abyste získali co nejvíce bodů. Jakmile skončí druhá fáze, přichází třetí a to je odpočinek. Ta je velice jednoduchá. Vezmete všechny své vyložené opice, dáte je někam stranou a samozřejmě vezmete i svůj žeton a ten si zase vrátíte do své schované hromady a jste připraveni na nové kolo. Nové kolo začíná velice jednoduše, vezmete si své 4 karty, podíváte se na ně, je jaká náhoda, máme tady jednu super opici v porovnání tady s těma základními opičkami a takhle budete pokračovat, dokud jeden z hráčů nepřejede celý ten oblouk až do vlastně nepřekročí nulu, čili nezískám 80 a více bodů. Jakmile dosáhnete 81 bodů, tak se dohraje aktuální fáze hry, to znamená buď vykládací nebo přilákávací a jakmile se dojede ta fáze hry, tak hra končí, kdo má nejvíce vítězných bodů, tak také vyhrává. No a to je všechno, vážení a milí přátelé. Takhle se hraje svět po nás. Je to na vysvětlení poměrně jednoduchá hra, na zahrání také, ale vyhrát v ní už stojí opravdu nějaké to myšlenkové úsilí. Pojďme se tedy dostat k Let's Play a my budeme hrát hru pro jednoho hráče, kdy budete hrát proti auto mě, která se tady jmenuje King Kong, ale nemůžu si nepohrát se slovy tak, abychom nehráli proti auto Kingovi. To znamená, že hru připravíte úplně stejně tak, jako byste ji připravovali pro vícero hráčů. To znamená, všechny tady ty karty, které jsou, tak zde budou také připraveny. A připravíte si také zdroje a nafasujete vaši úvodní tlupu základních opiček. Tu si pěkně necháte u sebe srovnanou a necháte si také své 4 žetony na vybírání opic a váš ukazatel zuřivosti. Druhý ukazatel pak slouží pro ukazování skóre. Něco podobného provedete pro vašeho opičího spoluhráče, to znamená připravíte mu desku. Následně z těch 4 destiček vy vyberete 3 z nich a z nich budete také vybírat. Takže máme zde 4 opice, víme, že tam jsou ty 4 primáti, kteří jsou v základní nabídce. Ten jeden vrátíme do krabice, už ho nebudeme používat a použijeme tady 3 opice. A tyhle ty 3 opice budou tvořit možnosti Auto Kinga pro získávání jak nových opic, tak zdrojů. Vysvětlíme v zápětí. Následně pak samozřejmě umístíme ještě žeton ukazatele skóre, protože tady se budete předhánět s autokingem, kdo má více bodů a také autoking nám bude sbírat zuřivost, aby si vyhazoval opice ze své tlupy. Když už je řeč o opicích, tak autoking dostane vlastní sérii opiček, ovšem, když je budete vykládat, tak vlastně autoking nebude používat jejich rámečky, ale víceméně vezme tady tenhle ten bonus za odhození a v momentě, kdy on si vyloží své 4 opice, tak je nějak nepřerovnává, vezmete pouze to, co je zde a to také automaticky získá. Plus autoking dostává automaticky na začátku kola 3 od každé suroviny, to znamená dostane 3 modrý, 3 černý, 3 oranžový a 2 baterky. Za baterky pak následně může používat počítač, protože ten mu dává vítězné body. Pokud se vám stane, že nevyberete tady z těch 3 technozázraků počítač, tak vezmete počítač extra a dejte ho jemu, protože ho bude používat pouze Kong, jiný on neumí používat. No a co se týče dokončení přípravy, tak ještě ten Kong dostane 2 suroviny a to jsou tady tyhle ty modré lístečky, které dostane vlastně opice, která je barevně shodná. Když není, tak šimpanz vlastně zaskakuje za tu, která chybí. Jelikož tady chybí mandril, tak vlastně pod šimpanzem budou modré kytky, pod orangutanem budou oranžové květy a pod gorilou bude černé zrní. Baterky se schladují někde
zde. Čili takhle s mírným náskokem má Automa připravenou svou hru. My jsme také připraveni, takže se směle můžeme pustit do Let's Play a hry Svět po nás, kdy začíná Automa, ta je vždycky nejtěžší na přípravu. Takže začneme tím, že vlastně připravíme a Automa získá 3 od každé suroviny. Takže dostanou 3 modrý, tady dostane 3 oranžový a 3 černý. To je asi možná nejnáročnější na celé práci Automy tam rozkládat tady tyhle ty části. A následně 2 energie. Potom ještě ze svého dobíracího balíčku vybere 4 karty, ty si nějak ani extra nemusíte rovnat. Smysl mají pouze v tom, že si je rozložíte a v případě, že byste vyhazovali za zuřivost, tak vyhodíte vlastně tu, která je nejvíce vlevo. Takže my si to tam srovnáme třeba takhle a ještě krásně to nafasuje, takže dostane 1 od každého zdroje, což je přesně to, co ten opičák chce. Tak, samozřejmě ve svém kole bude... Já jsem mu nedal jeden zdroj, že tady oranžovou jsem mu nedal, tak a dostal mu jeden bubek navíc. Tak, to je vlastně první fáze Automy. Teďka jdeme hrát my. Vezmeme si naše 4 opičky, které jsem samozřejmě zapomněl, jak se jmenují, rozložíme si to a nyní se začneme chytat za hlavu, co bychom mohli získat. V nejlepším případě bychom chtěli získat třeba 3 od stejného druhu, abychom dostali aspoň jednu opicinovou do hry. Všem tohle je opravdu, jo, tohle by šlo asi. Tohle asi půjde. A já to asi přeskládávat nebudu, můžete mě samozřejmě u obrazovek proklínat, co to dělám za nevýhodné tahy, ale já to takhle nechám a jdeme sbírat body. A teď pozor, vy je nebudete brát z obecné zásoby, ale budete je krást vaší Automě. A tím vlastně ubírat zdroje, takže ona nebude vždycky tak super silná. Až tam dojdou, tak teprve můžete brát z nabídky. Takže na to fakt nezapomeňte. První berete soupeři a až pak vám. Tohle se neaplikuje ve hře více hráčů. Tam si všichni berou z banku, takže pozor na to. Teďka bereme soupeře, ale jenom proto, že hrajeme v jednom hráči. Takže dostaneme 1 oranžovou a 1 modrou. Já si tady nabídnu, děkuji. Pokračujeme 2 černý. Též děkuji, 2 modrý. A 1 oranžovou. Tak, to znamená, tohle je náš zisk. Teďka jdeme dolů. Tady máme uzavřený, že dostaneme za baterku něco chytrýho, ale to nemáme baterku. Za 2 modrý bychom dostali 1 vítězný bod, ale jelikož máme 3 a za 3 stojí vlastně první opice prvního řádu, tak jako nechceme utrácet. Ve třetím řádku nemáme co. Takže naše první fáze končí a vstupujeme do fáze druhé. Ve fázi druhé si tedy vybereme opici, kterou budeme chtít. Tady to nemusíme nějak extra skrývat, budeme chtít určitě kupovat mandrila, protože mandrilové, to, co mají ve svém bonusu ty opice, tak v podstatě v tom jsou i dobré. Čili mandrilové jsou dobří na získávání vítězných bodů, orangutáni výborně získávají baterky, a co se týče goril, tak z nich vlastně generujete tu zuřivost na vyhazování karet, a co se týče opic, šimpanzů, tak ty mají tady tuto schopnost, kdy vlastně znova aktivujete jeden uzavřený rámeček. No a co se týče Automy, tak Automa vždycky pořídí tu opici, na kterou má nejvíce peněz. Pokud má nejvíce zdrojů pro koupy druhého řádu, tak koupí druhý řád, pokud má jenom na první řád, tak koupí první řád. A pokud je mezi nimi schoda remíza, tak vlastně vždycky to vyhraje ta opice, která je nejvíc nalevo. Takže v našem případě tady bude nakupovat šimpanze. Jelikož aktivoval šimpanze, tak vlastně on takhle vezme 3 své zdroje a koupí si šimpanze, který mu jde na ruku. My se teďka můžeme rozhodnout a aktivovat tuto jeho šimpanzí schopnost, abychom získali a mohli aktivovat jeden rámeček znova. A my to možná uděláme, protože potřebujeme získat strašně moc baterek, tak by bylo dobrý, kdybychom, tak jo, by to uděláme tak, že vlastně vezmeme 2 černý zrníčka a aktivujeme vlastně tenhle ten rámeček a dostaneme nově ještě oranžovou a modrou. Tak, to je takhle. Máme 4 modrý, 3 oranžový. No a teďka vlastně v naší fázi my dostaneme 2 vítězní body, protože máme pičáka. A teďka si koupíme za 3 našeho mandrila, protože
Máme každopádně připraveno na koupi příští kolo orangutána. A vezmeme si tady našeho mandrela. Koukněte na něj, na kluka. Je docela užitečný, takže dáme na vršek balíčku. Tak, tím pádem máme naše nákupy hotové. To, co kdo získá, tak si také samozřejmě nechá. Ten King Kong na počítač ještě nemá, takže to takhle celý zbalíme a následně vyložíme nový 4 karty. Než se tak stane, tak tady mu doplníme jeho zdroje, no a z tohohle toho dostane jaký překvapení, dostane 3 vítězný body, 1, 2, 3, za to, že tady mám opici. Jelikož je tady opice, je tady šimpanz, tak vlastně v momentě, kdy on vyloží ve své tlupě jednu tady z těch 4 doplňkových opic, tak vlastně on dostane bonus za to, že ji vůbec vyložil. Takže šimpanzi dělají to, že vlastně aktivujete znova zisk všech ostatních zdrojů. Co se týče orangutanu, tak dostane automaticky 2 baterky, za gorilu 2 zuřivosti a za mandrila 2 vítězství. Body. Takže tady dostane 3 vítězný body a v podstatě tyhle ty zdroje krát 2. Takže dostane 2 modrý, 2 oranžový a 2 baterky, což je úplně žužo růžo, protože si mu je nesebereme, tak aktivuje počítač. Čímž pádem tyhle ty kluci už jsou hotoví, on má své zdroje připravené a teďka jsme na řadě. My máme tady 1, 2, 3, 4, no to je boží. Tak, jak to poskládáme? Tady je zdroj 3 vítězných bodů, to potřebujeme někde prudce sehnat, ale kde? Kde vzít a nekrást? Takže moment, co když to uděláme takhle, takhle, takhle a takhle. Tak, takhle to necháme a jdeme si teda brát. Vezmeme si 1, 2 modrý, já si nabídnu, děkuji. Následně si vezmeme 3 oranžový. Tež děkuji. Můžeme si koupit dvojkovýho orangutána, což bude perfektní, pokud teda nebudeme to ještě utrácet. Následně dostaneme 2 černý a 1 baterku, což mu sice malinko uškodíme, ale stejně jich má až nechutně moc. Tím pádem zisk našich zdrojů jsme měli, teď jdeme utrácet. Za jeden dostaneme 1 vítězný bod a jsme zase zpátky vyrovnaný. A teďka 2 modrou a oranžovou si zít nechceme, protože si chceme koupit toho dražšího orangutána, takže nechceme určitě plýtvat zdroj. Ale za 1 baterku a 1 černou obilovinu hravě dáme do 3 vítězných bodů. 1, 2, 3 a jsme zase ve vedení. Tak a tady už nic není, nic nemáme. No tak to necháme a jdeme do druhé fáze. V naší druhé fáze si teda samozřejmě vezmeme tady našeho opičáka. A co se tady těchto z těch zdrojů týče, tak tady jsou v tak dokonalý souhře, že si znova koupí, a vlastně rozhoduje ten, co je nejvíc nalevo, a nejvíc nalevo je šimpanz, takže přichází do hry další šimpanz první úrovně. My teda jako první vyhodnotíme tuhle tu schopnost, že dostaneme 2 baterky. Následně vezmeme černý bobek a baterku a opakujeme díky téhle schopnosti, ne, vezmeme 2 modrý, aby jsme mohli kopírovat schopnost, skopírujeme jeho opakovačku, následně vezmeme baterku a zrno a skopírujeme tenhle rámeček a dostaneme 1, 2, 3 vítězné body. To je za schopnosti. Teďka vezmeme 6 tady těchhle z těch opičáren, odborně řečeno ovoce, a koupíme si velkýho orangutána a dáme si ho pěkně na vršek. Tak, tím pádem jsme dohráli druhý kolo a jdeme do pozor, jakmile má tady opičák 5 energie, tak aktivuje vlastně tady počítač a jede 1, 2, 3, 4, 5 a už je zase o 1 za mnou. Tím pádem jsme vypotřebovali všechny naše možnosti. Tady máme 2 karty, jakmile nemáte na dobrání, tak vlastně mícháte balíček a dobíráte do 4 karet. Tak, tady má
opičák. My si to tady srovnáme. Máme tady dvě karty. Dvě doplníme, dvě připravíme. Tak, jdeme doplňovat. Teď vyloží svoje karty. O bože, takže dostane tři vítězný body, raz, dva, tři, už se nám dostal i do kamery a je přede mnou. Následně zopakuje zisk zdrojů pro svý ostatní kamarády, takže dostane celkem jeden, dva, tři, čtyři černý, čtyři zrna, tady to vidím na velkou gorilu, a dvě modrý. Tak, to je jeho dílo. My si teďka zaktivujeme našeho velkého opičáka a tady mimochodem, pokud je čára, tak znamená, že to nestojí nic, což je žužo růžo, ale problém je v tom, že tam nemáme moc co rozumného napojit. Tak, tady dostaneme strašnou spoustu baterek, ale nemáme jak moc rozumně utratit. Spodní řádek moc dobře zahrát nejde, tady dostaneme aspoň zadarmo vítězný bod a tady nahoře to asi líp poskládat ani nejde, protože nám málo navazuje na takže bychom to dali ještě takhle, kdy zase přijdeme u vítězný bod. Ne, půjdeme takhle, protože buď si koupíme toho mandrila za modrou. Tak, jdeme na to, jdeme získávat. Takže mu vezmeme jednu energii, vezmeme mu jedno zrní, jedno oranžový ovoce, vezmeme mu dvě baterky, my jsme ho kompletně odzbrojili od elektřiny. Tady nic, vezmeme mu dvě modrý a nevezmeme mu nic. Tak, teď můžeme dát jednu oranžovou za jeden vítězný bod, což rád udělám, ať se dostaneme jednak do záběru s naším bodem, bodovým skóre a jednak ať ho, se ho držíme. Za jednu baterku mile rádi dáme, aby jsme dostali dva vítězný body, dostaneme zadarmo třetí vítězný bod a za baterku můžeme dát ještě jeden vítězný bod. Otázka je, jestli to chceme. Ale jo, chceme. Za baterku další vítězný bod, protože tady se všechno bude hodit. Ta mrcha automátská prostě umí najednou generovat šílený množství vítězných bodů. Tak, třetí řada není propojena, ale je. Dostaneme zase dvě baterky, což je fajn. A to je všechno. Tak, jdem si vybírat, co si koupíme za opici. Tady asi není úplně co řešit, že jo? Tady si vezmeme tuhle tu naši modrou a co se týče tady, tak opičák, velký opičák si koupí velkou gorilu, protože tady není co řešit. Takže tady my ani kopírovat nebudeme, takže on utratí raz, dva, tři, čtyři, pět, šest zrní, za šest zrní si koupí dvojkovou gorilu a my ty jeho schopnosti kopírovat nebudeme, dostaneme dva vítězní body a následně za tři si koupíme jedničkovýho tamarinda, dáme si to pěkně sem na vršek. Mandrila, tamarind je tohle je mandril. Tamarín, z těch opic mám hokej. Tak, tohle zbalíme. Tak a ještě dostane, to znamená, teďka dostane šest vítězných bodů jenom za to, že otočil dvě opice nový, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Já vám říkal, že to nebude rychle dlouho trvat naše vítězství. Potom dostane jednu a jednu, oranžovou a modrou. A jelikož je tady gorila, tak dostane dvě zuřivosti. Jelikož jsem minule zapomněl, tak dostane ještě dvě zuřivosti. A jelikož je tady šimpanz, tak ještě z tamarínu dostane jednu a jednu zdroj, což je úplně úžasný. Tak, takhle vypadá automa. A teďka tomu jdeme nějakým způsobem konkurovat. Máme teda našeho šikovnýho. Když bychom měli tři rozdílné opici v naší tlupě, tak dostaneme jeden vítězný bod. Bohužel nám náš orangutan odešel. Takže tenhle je dobrý i na získávání modrejch, což je fajn. Otázka je, dokážeme z toho něco vylovit lepšího. Takhle asi dobrý.
Tak, jdeme teda pokračovat v krasojízdě, vezmeme teda jeden, dvě baterky, že ho připravíme o baterky a můžeme si přivést motorkou novou opici, což není úplně špatný. Následně dostaneme jeden, dva, dvě oranžový, si koupíme dvě oranžový, nebo teda mu sebereme dvě oranžový. Potom si vezmeme jeden, dva, tři, čtyři modrý. Tak, tím pádem máme všecko. A já si myslím, že teďka bude lepší přilákat lepší opici podle našeho výběru, abychom měli aspoň něco. A to znamená, nebudeme utrácet baterky, ale za jednu modrou, tu si můžeme dovolit. Můžeme utratit jeden vítězný bod a dohnat ho. A následně za dvě oranžový dostat tři vítězný body. Znova ho dohnat. Raz, dva, tři. Vlastně ho předehnat tak, aby jsme byli před ním. Tak, jdeme lákat opice. Jdeme lákat opice. Tady je to strašně jednoduchý. On si přiláká orangutána a velkýho z rodiny. Tak, vybere si teda orangutána, dostane dvě baterky a koupí za 1, 2, 3, 4, 5, 6 orangutána velkýho. Asi na vršek. Tak, jsme na řadě my. My teda tady tajně si nemusíme moc co vymýšlet. Vezmeme si dalšího mandrila. A dostaneme teda dva vítězný body, dostaneme malýho mandrila za tři a teďka za šest baterií si ještě k tomu pomocí tady motorky, babety nebo co to je, dojedeme ještě pro jedničkovýho orangutána. A nebudeme nic kopírovat, protože tady máme jedno zrno. Tohle můžeme vrátit zpátky do nabídky, tohle dostaneme taky zpátky. Hej, se nám tohleto... Jo, on má čtyři zuřivosti, to znamená, že vlastně opici nejvíc vlevo, jeden, dva, no vlastně nejdřív vyhazuje ty tamarindy, nebo tamaríny a až pak ty opice prvního, pak druhého řádu, takže za čtyři si tady vyrazí tohoto opičáčka. Toho dáme do krabice. Tak. Tím pádem mu tady zůstávají čtyři karty v balíčku a jdeme mu nadělit nový zdroje. Tak, Grande Releve, co tam je? Je tam výborně, je tam jenom jedna opice. Znamená, dostane raz, dva, tři body, dostane jednu oranžovou ještě, dostane dvě baterky. No, že pokud my sebereme baterky, tak se začne hrabat v počítači. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak, co tady máme? Mandril, tamarind, překvapení večera, další mandril. A opičák náš milovaný. Hele, tady úplně vidím jasnou souhru, tohle se mi líbí. Teď jak propojit tyhle ty dvě? Tohle není úplně zlý. Tohle není taky úplně zlý. Tak jo, vezmeme si jeden, dva černý bobky. Si nabídnu, děkuji. Vezmeme si jeden, dva modrý. Vezmeme si jeden, dva oranžový. A to je všecko. A teďka za dva černý. My dostaneme raz, dva, tři vítězný body. Nemáme energii, což mě došlo až teďka, že vlastně se to vyhodnotí až opačně, takže nedostaneme dva vítězný body. Máme tři různý druhy opic, takže dostaneme jeden vítězný bod jen tak prostě, že jsme. A teďka za jednu oranžovou dostaneme dva vítězný body. Za jednu modrou dostaneme dvě energie. Což je smutné, ale nedá se svítit. Tak a jen tak, protože máme tady tohoto mandrila, tak dostaneme ještě dva vítězní body. Tak, to je všecko.
A teď, co se týče lákání nových opic, tak samozřejmě nic nemáme, takže my bychom si nejradši, my si vezmeme dva vítězné body, aby jsme to nějakým způsobem hnali dopředu, protože on si tady koupí zase velkou gorilu. Jo, on si tady koupí gorilu, stane dvě zuřivosti, koupí si 1, 2, 3, 4, 5, 6, koupí si tady velkýho goriláka a za 5 energií si tady koupí, nastartuje počítač a dostane 1, 2, 3, 4, 5 vítězných bodů. To má utracený, gorilu má. Zuřivost dostal. My teda dostaneme dva vítězný body a opici si nekoupíme, protože nemáme. Tak jo, zbalíme. Tak a co se týče našeho zlovolného King Konga, tak ten dostane jednu modrou, jednu černou, 6 vítězných bodů, 1, 2, 3, 4, 5, 6 vítězných bodů. Pak dostane znova zisk z těch, takže dostane jednu modrou a jednu černou. A následně dostane ještě dvě zuřivosti. Tak plus dostane samozřejmě svůj oblíbený almužnu v podobě tří. Tak, tím je vyřešená automa a jdeme řešit nás. Je, co tady zase děláte, kluci. No. Tak, teď bychom si měli jako nasyslit pár zdrojů, aby jsme minimálně nějakou tu opicí přilákali, že jo. Možná by bylo nebo úplně jako od věci, kdybychom mu sebrali nějakou modrou. Jo, asi takhle nějak to líp nevymyslíme. Tak jo, jedeme na to. Vezmeme si jednu baterku. 1, 2 zrna, 1, 2, 3 modrý, což mu sice nezabrání koupit velkýho mandrila, ale aspoň něco a dvě oranžové, ne jednu oranžovou, protože tady to není uzavřený. Tak, tohle je levnější, takže za jednu oranžovou si koupíme jeden vítězný bod, dostaneme jeden vítězný bod jen tak, protože jsme, a můžeme si koupit ještě druhý vítězný bod, ale připravíme se o zdroje na lepší opici. Za dvě, za jeden, to je takový dost nepoměr. Tak to necháme bejt a necháme to takhle. Tak, to je naše zisk. Teďka pojďme nakupovat opicí. Tady asi není co řešit. Vezmeme si znova tohodle z toho mandrila. A co se týče automy, 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6. Má víc zdrojů, takže bude kupovat tady šimpanze, což mě rozhodně nepotěší. Na druhou stranu, vyhodnotíme samozřejmě šimpanze, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Koupíme velkýho šimpanze, nebo koupí on, pardon. My, kdybychom chtěli, si můžeme koupit velkýho mandrila, protože za dvě černý aktivujeme tuto schopnost, nebo si jako můžeme následovat, aktivujeme dvě a získáme dvě modrý, znamená sebereme mu 1 a 2. Tak, tady jsme bohužel zapomněli na to, že když vlastně aktivujete šimpanze u automy, tak automa ještě jednou spustí ten jeho efekt, takže vlastně získá ještě takhle jednu a jednu a vlastně my tu jednu mu ukradneme, takže takhle je to v pořádku. A teď si jdeme nakoupit našeho mandrila a za 6 teda bereme velkýho na vršek balíčku. Tak, to jsou naše nákupy opic. Jdeme, on nemá energii na nic. Já mám taky energii na nic. Jdeme do dalšího kola. Tak, povinná almužna přidělená. Co dostane náš opičák? Olala! Takže 3, 6, 9 vítězných bodů, jen to fikne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vítězných bodů. Teď se aktivuje šimpanz. Jakmile přijde šimpanz, mandrilové přinesou zdroje navíc. Takže mandril dostane jeden modrej. Jakmile přijde gorila,
Dva. Jakmile přijde šimpanz, mandril se aktivuje znovu. A teďka aktivujeme toho chudáka mandrila a jdeme sem. Tak. Žužo, co my? Co my? Provedeme. Je, výborně. Vítězný body zadarmo. To není vůbec špatný, že se nám jinak nehodí. Tak jo, tak si necháme takhle. A jdeme získávat. Jeden, dva, tři oranžový. Jeden, dva, tři, čtyři, pět modrých. Tři, čtyři, pět modrých. Jeden, dva, tři baterky. Hele, bude další opice. No, boží. Tak, máme tři rozdílný, máme jeden vítězný bod. Dostaneme dva vítězný body. Dostaneme jeden vítězný bod. Utratíme jeden modrý. Dostaneme další vítězný bod. Teďka na spodní řádek. Utratíme jeden modrý. Květy. Dostaneme dva vítězný body. Utratíme jednu baterku. A dostaneme dva vítězný body. Za nic dostaneme raz, dva, tři vítězný body. A to je všechno. Tak, zase jsme mu dokázali maličko uniknout, dokud nás samozřejmě nedožene. Tak, teďka si jdeme kupovat opici a já myslím, že si 2, 4, 5, 7, tyjo, to je, že bychom si koupili tohodle. Koupíme si orangutána tentokrát. Máme nějakou do zásoby. Tak, co se týče tohodle z toho, tak ten má víc. Takže si koupíme tady. Takže dostane dvě zuřivosti. Koupí si velkou opicí. Tři, čtyři, pět, šest. Dostane velkou gorilu. Jelikož dostal velkou gorilu, zuřivost jsme mu dali. Jelikož má teďka čtyři zuřivosti, takže raz, dva, tři, čtyři a vyrazí tady tohle malinkatýho opičáčka. No, že pak už zůstane jenom vítězný body. Tak, co se nás týče, dostaneme dvě baterky a dvě baterky nás dělají od velký opice. Já bych je možná ještě pošetřil. Můžeme koupit kdykoliv. Takže si koupíme tady za 3 malýho orangutana. Tak, to je náš nákup. Je jeho nákup opic. A jdeme do dalšího kola. Tak, zase máme po almužnách. Takže, co dostane? Velký. O, tentokrát je to jiný. Tentokrát má jenom raz, dva, tři vítězný body. Dostane dvě zuřivosti, takže to odnese další mandril. Tentokrát dostane dvě energie a jeden černý bobek. Tak, to je všechno, co nám udělá automa. Teďka si jdeme vymýšlet my. Je, my tam máme už těch modrých. Takže, takhle necháme opice. Pardon, primáty. A jdeme vyřešovat. To znamená jeden, dva, tři zrna. Děkuji. Jeden, dva modrý květy a jeden, dva oranžový ovoce. Tak, teď dostaneme ještě zadarmo baterku, protože máme víc než tři druhy opic. Raz, dva, tři. Rozdílný. A teď jdeme utrácet. Teď jdeme za tři za dvě černý. Staneme dva vítězný body. Staneme jeden vítězný bod. Za jeden černý dostaneme další tři vítězný body. A teďka dostaneme dva vítězný body. Za jednu modrou dostaneme dvě baterky. A za jednu oranžovou dostaneme ještě dva vítězný body. Tak, teď jsme mu docela slušně utekli a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, protože teďka my
si můžeme koupit opicí. Takže my si budeme kupovat šimpanze. A co se týče automy, tak to bude kupovat tady baterky. Že dostane rovnou dvě baterky za 6. Koupí velkýho orangutána. Tak, z naší strany my teda budeme vlastně jedno, takže za 3 květy, 3 stejný, si koupíme malýho šimpanze. A za jeho schopnost tady aktivujeme ten rámeček, za jeden černý, 1, 2, 3 vítězný body, už jsme u 60. To bylo on. Tak, teďka utratíme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 energií. Nastartujeme motorku a koupíme si libovolnou opicí. A tou libovolnou opicí bude samozřejmě velký tady mandril. Protože ty nosí vítězný body a my chceme dohnat vítězný body. Tak, zbalíme a jdeme do dalšího kola. Tak, jsme zpátky. Automa dostala svoji almužnu a teďka dostane strašně moc baterek. To znamená, dostane 6 vítězných bodů. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vítězných bodů. Dostane oranžový a černý zdroj a teďka dostane ještě 2x2 baterky. Znamená, ten bude moc mlátit do počítače a hrát na něm všechny hry. Jo, a samozřejmě jsem zapomněl tady utratit zuřivost za vyhození opice, takže to z minulý várky odnesla tato opička, takže vyhozená. My máme zase ej, takhle na dvou jsme zuřivosti. Tak, teď jsme na řadě my. My tady máme velkýho mandrila, šimpanze, podívejme. No, ono to nějak půjde, bohužel tady samozřejmě zadarmo. Nejlepší věci jsou zadarmo, že jo? Takže když propojíme tady takhle tyhle dva, ty se spolu docela kamarádi určitě. Tady bychom mohli propojit takhle tyhle dva. Ale je to asi optimální, takže si necháme tady tohleto rozložení opíc a jdeme na zisk našich zdrojů. Takže dostaneme 1, 2, 3, 4 baterky, takže to, co tady syslil, malinko zkrouhneme, už to nevypadá tak hrozivě. 1, 2, 3 oranžový, 1, 2 modrý, květy, jsme úplně přesní. No a tím pádem jsme ho, jo, a ještě 1, 2 zrna černý, tak tím jsme ho přestali vykrádat. No a jdeme si zautrácet, takže dáme baterku a černou za 2 vítězný body. 1, 2, jsme na 61, dáme baterku a jsme na 63. Dáme nic a jsme na 65. Jelikož mám 3 různé opice, 1, 2, 3 různé opice, tak dostaneme 1, 2, 3 vítězný body. Jelikož mám 3 různé opice, o, jaké to překvapení, jsme na 70 vítězných bodech. Teďka dostaneme 2 baterky, já si tady ještě s dovolením nabídnu. Za jednu oranžovou dostaneme 2 vítězný body a za nic dostaneme 1 vítězný bod a teďka za jednu modrou já můžu aktivovat nějaké jakékoliv políčko. Překvapivě aktivuju tohleto, kde za nic dostanu 2 vítězné body a jsem na 75. A to je všechno. To je všechno, co já udělám. A teď je to docela vtipný, protože já jsem na 75 a kdybych si vzal toho mandrila, tak stejně neuteču a budu mít jenom 77 vítězných bodů, tak si to necháme na příští kolo, aby jsme doběhli do našeho úspěšného vítězného kola. Ne, já to můžu skončit hned?
Já to můžu skončit hned proto, že já ve druhém kole aktivuju 5 energií a 5 energiemi se moje opice konečně pohrabe v počítači, 1, 2, 3, 4, 5 a tím mám 80 a následně ve třetí fázi já si vezmu tady tohodle z toho mandrila, dostanu 2 vítězný body, mám 82 bodů a jsem na konci. Čili my ještě dohrajeme jakoby nákup opic, takže on si vlastně nakoupí tady gorilu, a gorila mu dá 4 a dostane malou gorilku, to je tohle, to už mu nepomůže a koupí si za 5 počítač, nebo zaplatí si za 5 počítač, takže dojede na tady 54. Tak, vyhráli jsme, vážení a milí přátelé, docela nečekaným způsobem jsem vyhrál, protože když jsem to hrál poprvé, tak mě automa tak neskutečně drtila, až jsem si říkal, jestli je vůbec porazitelná, ale teďka se poměrně pečlivým ziskem vítězných bodů podařilo nahrát 82 vítězných bodů, zatímco automa je někdy na 50. Pěti. Takže takhle se hraje svět po nás. Je to milá, příjemná kombinační hra s mnoha variantami, protože vždycky vám chodí jiné karty, vždycky vám přijdou nové technologie, které můžete využívat a které vám výrazně ovlivňují tuhletu hru. Takže vlastně, co se týče znovuhratelnosti světa po nás, tak to je opravdu velikánská. Co se grafiky a zpracování týče, tak ta je nádherná. Jako tady ty opice jsou jako živý a co se týče těch komponentů, tak jsou jasně viditelný, tady není co vytknout. No a po té herní stránce je to prostě kombinace různých karet. Takže do toho je to vlastně kombinace různých karet, které můžete libovolně volit a jestli budete volit taktiku nejdřív hodně zdrojů, pak drahý opice a pak přejedete, anebo takovou jako drobnou, drobečkovou politikou se budete propracovávat skrz vlastně vítězné body až k vítězství. To už záleží na vás a také na tom, co budou hrát vaši soupeři, protože ta možnost skopírovat jim jednu schopnost je velice úžasná a velmi efektivní. Samozřejmě oni budou kopírovat tu vaši, takže to budou využívat taky. Každý si hrajete na svém písečku, ten kontakt mezi hráči není velký, protože jak se tady vlastně dobírá i z těch uzavřených balíčků, tak si vlastně navzájem ani nekradete karty, jenom v podstatě jakoby si dobíráte nové karty k sobě. Takže ta izolovanost hráče je tady velká, kdo má rád opravdu velký praní a představoval si svět po nás jako souboj opičích tlup, které se budou svářet o nějaké území, tak tato hra o tom není. Tato hra je o tom, že vlastně si lákáte vlastní opičky do své řady a tvoříte si svoje kombinace a svoje kombíčka a vlastně čistíte si ten balíček velmi pěkně, takže můžete to buď založit na tom, že budete mít hodně goril a hodně zuřivosti a tedy čistší balíček, nebo na pak se na gorily vyprdnete, jako třeba já, a postavíte to tady na mandrilech a orangutanech, kteří budou získávat baterky a vítězné body zadarmo, anebo prostě ten šimpanz je tak krásně univerzální, že krásně vyvažuje ty schopnosti a ta schopnost aktivovat něco dvakrát je prostě úžasná. Takže těch možností je tady opravdu nepřeberné množství a myslím si, že se vám to jen tak neohraje. Z toho, jak se to hraje, jste asi pochopili, jestli ta hra je nebo není pro vás, nebo jestli dneska za vyzkoušení. Za sebe můžu říct, že rozhodně doporučuji si ji vyzkoušet. A kdo má rád tyhle ty kombinace spojené s takovým tím prvkem očekávání, protože stále dobíráte z balíčku, který nevidíte, nevíte, jak vám ty karty vyšly na sobě, tak je to vlastně takový ten tradiční klasický deck building, kde si ho můžete čistit, ale nikdy nevíte, co vám přijde na ruku a s tím musíte pracovat. To je ode mě všechno, vážení přátelé, mějte se hezky a zase někdy na viděnou.